Děkuji. No čau, kde jsi? No, tak já ti dám telefon. No, kde seš? No, tak při... No, pojď sem. No, kluky se přestavou platek, protože minulý týden jsem tě do vojenské nemocnice, tak si byla něco dlužna, tak si přivezla za tu drabnutí, že? A vždycky, když si o ně řekneš, tak já ti je přinesu. Vždycky, když si řeknu, tak jednou za měsíc mě potom přinese. No, dobrý, já už mě nemůžu chodnout. Tak já už mlčím. U Michala doma tedy moc velká idylka nepanuje. Na vině je ale u kozlů samozřejmě fotbal a to se dá omluvit. Asi ti přišel Michal, ne? Ahoj. Čau. Kde pak jsi byl? Jsem na pivku. Jo, na pivku? Máš trénink za chvíli, ne? No, proto jsem byl teďko. Aha, tak tomu nerozumím. Když máš talent, tak můžeš si dovolit takový luxus. Tak si jich dovol klidně víc, protože ty talent nemáš.